jsou již na hrací ploše, takže ještě jednou základní jedenáctky, v jakých dnes nastupují. Olympia Hradec Králové, naši dnešní hosté, bude mít v brance Moníka, v poli 2 Mařas, 3 Kabeláč, 4 Židík, 7 Musil, 8 Dujsík, 9 Špaček, 10 Bělka, 11 Trnka, 16 Matějka a 17 Hulka. Domácí Jiskra v brance Pavel Žižka, v poli 2 Vávra, 3 Dominik Pour, 5 Rubeš, 7 Lukáš Michálek, 9 Dominik Pal, 10 Aleš Pour, 11 Krojs, 12 Rubl, 14 Nečesan a 15 Kramule. Vše je připraveno, já ještě dodám, naši hosté hrají v drezech zelených, domácí Jiskra v drezech černobílých. Já vám přeji příjemný sportovní zážitek a Jiskra do toho, vytvořme příjemnou fotbalovou atmosféru. První gól domácího týmu střelil hráč s číslem 14 Zbyněk Nečesaný. Stav utkání Jiskra Hořice FC Olympie Hradec Králové 1-1. Druhý gól domácího týmu střelil hráč s číslem 2 Aleš Vávra. Stav utkání Jiskra Hořice FC Olympia Hradec Králové 2-1. Startuj za něj! Tam to dej! Pojď do souboje! A skončil nám první poločas mistrovského utkání krajského přeboru mezi domácí Jiskrou Hořice a FC Olympia Hradec Králové. V první 45 minutovce jsme viděli 3 góly, 2 na domácí straně, zaznamenali je Zbyněk Nečesaný a Aleš Vávra. Gól za hosty střelil Lukáš Trnka, což znamená, že po prvních půlce je stav utkání 2-1. Taky ne, no. Kdyby tady byla Barca, tak nejdete. Hezký nečes! 49. minuta utkání, třetí gól domácího týmu střelil hráč s číslem 7 Lukáš Michálek. Upravil tak stav utkání Jiskra Hořice FC Olympie Hradec Králové na 3-1. Kluku, přijde odraženej. Ale on netrefí. Hezky! Žádná po zemi, 68. minuta utkání, čtvrtou branku domácího týmu střelil hráč s číslem 5 Josef Rubeč a upravil stav utkání Jiskra Hořice FC Olympia Hradec Králové na 4-1. Druhou brankou stojícího týmu střelil hráč s číslem 2 Michal Mařas. Stav utkání Jiskra Hořice FC Olympia Hradec Králové 4-2. Dobrý hoši. Nám ukončil mistrovské utkání krajského přeboru mezi domácí Jiskrou Hořice a FC Olympia Hradec Králové. Domácí Jiskra zvítězila 4-2 po poločase 3-1. Když její branky postupně zaznamenali Zbyněk Nečesaný, Aleš Vávra, Lukáš Michálek a Josef Rubeš. Za hosty skórovali Lukáš Trnka a Michal Mařas. Domácímu týmu gratulujeme k vítězství oběma mužstvům, děkujeme za předvedený výkon a budiž dnešní výsledek a výkon našeho týmu pro vás tou nejlepší pozvánkou na neděli, kdy zde
zde v Hořicích na Gotthardě v derby přivítáme tým Lázní Bělohrad, takže udělejte si čas v neděli v 17 hodin, kdy se tady hraje s Lázněmi Bělohrad. Ještě jednou díky za návštěvu a v neděli nashledanou.